90% studentů tohle nezvládne, přitom jsou to lehký body bez práce. V knihovně je K polic, no takže počet polic bude K. V každé polici je o 8 knih více, než je v knihovně polic. Když polic je K a počet knih v jedné polici je o 8 více, tak o 8 více než K je K plus 8. A co teď s tím? Pokud se začnu v těch písmenkách zamotávat a rovnou nevím, můžu si zkusit místo písmenka představit nějaký konkrétní číslo, na tom přijít na ten správný postup a pak ho aplikovat na písmenko. Takže kdybych si řekl, OK, budou tady 2 police, K bude 2, a počet knih v polici bude tím pádem 2 plus 8 neboli 10. Tak, kolik bych asi teď měl knih, kdybych měl 2 police a v každý 10 knih? Samozřejmě 2x10 neboli 20 knih. Neboli, abych spočítal celkový počet knih, potřebuju počet polic vynásobit počtem knih v jedné polici. Takže obecně to bude K krát K plus 8 neboli K na druhou plus 8K. Možnost A. Dej follow pro další body, máš na to.